Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíku, opět pokračujeme v našich srdcerivných příbězích a dnes se zaměříme na našeho smutného Stefana. Já si fakt umím vybrat chvíli. Každopádně jsem vám chtěla poděkovat, že i tentokrát jste si zapli moje video, ježišmarja. On tam brečí, zlato, promiň, už bude jenom líp, slibuju. Chtěla jsem vám poděkovat, že jste si i tentokrát pustili moje video. Děkuji vám moc za vaši podporu, který se nesmírně vážím a budu moc ráda, když i tentokrát video oceníte lajkem. Když ho budete sdílet, teď se dostaneme k co nejširšímu publiku. Kde jsi? A i když je Stefan smutný a bude ještě 2 dny, ty vogo, fakt jo, ještě 2 dny bude smutný, tak my se ho pokusíme rozveselit. Půjdem na to trochu tvrdě, řekněme, ale jdem na to. Takže, tady, jo, tady to je, kámo, bracho, ty vogo, hele, fakt to tady je. Je tady aplikace u Amora a na ní jsem se strašně těšila. Pojď otevřít jít na rande na sleba. O můj bože, za 1000 milionů můžeš jít do poradenství, ale aby si mík Stefan mohl jít do Amorova poradenství, potřebuje romantického partnera. No vidíte, oni to s tou Caroline mohli vyřešit, jenže to se nám prostě teď nehodilo. Někoho tam pošlem, ale. Tak jdem si otevřít aplikaci. To je tvoje fotka. Počkej, uděláme jako jinou. Aha. To je jako lepší. No, jako ves mě nepřesvědčil. Hele, tady můžem vymyslet nějakou možná lepší pozu. Nebože, Stefouči, co to děláš? Dobře. Ok. Okay, když hodně přimouříme oči a použijeme filtr, tak jsme právě udělali Stefanovi profilovou fotku na Amorákovi. No tak jo, popsal bych se jako zasmušilý knihomol. Jo, to seš ty, kámo. Zajímá mě mladí dospělí, důchodci. Oh, to je děsný. Dobře, mladí dospělí? Co mladí dospělí? Nejsou to dospělí? Ne, nebo? Nebo já můžu kliknout na všechno? Jo, takhle. A můžu se prostě nechat překvapit. Počkej, to je mnohem lepší. Necháme tam všechno. Zajímám se o milování s ženami i muži. Dobře, necháme to zajímavý. Ale přitom romanticky ho přitahují ženy. OK, nic proti Stefí. Nic v pohodě. To je prostě tvoje věc, víš jak. A už si můžem vybírat. Tak si můžeme vybírat, koukej. To je Hajar, dospělá, je ze San Mishuna, je trochu dětinská a borkyně. No, podíváme se dál. Alice. Alice úplně není asi Stefanův typ, co myslíte? Dospělá, nezdílela, kde bydlí, je nestála, ale jinak je aktivní. OK. Oh. Ale Milan je dospělý, nezdílela raději, kde bydlí, ale je pořádný a je to borec. To je borec už podle té fotky. L. Ty krásu. Jehle, to je ta učitelka z magické školy. OK, je geniální a zlá. Takový má Stefan trochu rád. Pod takových on jde. Aja. Aja je dobrá, koukni. Neflirtující. No, na té fotce bych neřekla, že je neflirtující. Každopádně dospělá a je to milovnice umění. Já si ji tady takhle uložím, jo? Mi přijde první taková jako normálnější. Dobře, nevypočitatelnýho vase úplně nechci. Co můžu tady můžu nahlásit si Míka? Až tam bude nějaký darebák, tak ho můžu nahlásit. Dobrý. Nebo já ho jsem mohla jenom, jo. V pohodě. Máme tady ještě Miru, to je dospělá, nezdílela, kde bydlí, je aktivní a veselá. No, vzhledem k tomu, že tam... Že můžu obnovit protějšky? Obnoví protějšky, takže budete mít na výběr z nových simíků. Tak jo. Ale uloženo se mi zůstalo. Uloženo? Ano. Jo, Saja, žárlivá, vznětlivá. A, Abril. Vegetariánka, milovnice hudby. Ta se mi líbí. Jdeme dál. Bjorn. Bjorn je dobrák zasmušilý. Počkej, já to neumím. Seiji, neflirtující líný, děkujeme Seiji. A nás, jasně, ty chlapy jsou tam tak nějak úplně jako omylem. No tak nic. A dostupné za 12 hodin, můžete prv další potom obnovit. Kayla, tu jsem ještě neviděla. Tvůrce Mason's Garden. Jo, takhle, já to můžu nahlásit, když je to, když je to od nějakého tvůrce, kdyby byla nahatá třeba, nebo já nevím. Nebo ukazovala sprostý gesto, každopádně to je mladá, dospělá společenská geek. OK, máme 3 kočandy. A co teď konc? Přehled mezi kontakty, můžeme všechny 3, celkový počet simíků, které máte
ten na záložce 3 z 15, zbývající počet simíků, kterým se můžete dnes ozvat, jsou 3 ze 3. A my natvrdo můžeme pozvat do na rande, anebo já si takhle přidám drze mezi kontakty a třeba až mu bude líp, tak je pozvem na rande. Jo, zase bych to, no to je fotka, to je hrozný, co jsem to udělala. A když bych to chtěla změnit, jo, tak já můžu přidat ještě domácky nebo milovní koření a romantik. Můžu prostě vybrat, no dáme romantika místo ze smušilýho. Tak, no tu fotku teď necháme bejt, to bude v pohodě. Dobře, pak jsem ještě potřebovala zjistit jednu věc, počkej, ty Zlaty, nemáš práci, že ne, viď? Jo, máš, no, ty jsi teď spisovatel na volný noze, ale to je mi teď úplně jedno. Takže, biznis, změnit obor. Tak, a tady na to já jsem moc vědavá. Počkej, vybrat si agenturu. Jo, tak ještě jinak. Já potřebuji změnit celou práci a nechci měnit ten obor v tom případě. Nechci práci. No, takže. Ha, tak tohle všechno známe, jasně známe. A dobrý den, dámy a pánové. Za prvý, máme hvězdičku u sociálních médií. Počkej, to fakt, anebo co? Tak tam asi došlo prostě k nějaký změně, ale nevím. Nevím teď k jaký, ale co nás zajímá je poradce pro lásku. Poradce pro lásku. Daří se vám přirozeně rozeznávat pocity ostatních? Máte rádi lásku a chcete ostatním pomáhat v hledání jejich vysněného partnera? V tom případě je vám dost možná souzeno přidat se k poradcům pro lásku. Kariérní odvětví, vztahový poradce a dohazovač. Yes baby, zlomenej Stefan je tím nejlepším, kdo si to může vyzkoušet, tuhle práci. Jasně, spisovatelem na volný noze můžeš být kdykoliv, to teď spouštíme, protože právě teď jdeš studovat moderní lásku na počítači. Pracovní úkol číslo 1, hodinu poslouchat stanici Romantika. Má se do toho simík Stefan vrhnout po hlavě a přijmout úkol? No jistě, pojď to poslouchat. Takže co? Takže poslouchat dětské baroko alternativní, kde máš stanici Romantika, já ji tam nevidím, a nebo jsem to zase blbě pochopila, což by nikoho nepřekvapilo, ale fakt tady je. První směna bude v pondělí od 9 hodin. Aktuálně je Stefan zaměstnaný jako začátečník ve věcech romantiky a si teda hodinu poslouchat tuhle stanici. Ale za mě dobrý. Já si myslím, že si jako nemá vůbec na co stěžovat, že je to vlastně super. Je to trošku taková léčba šokem z toho rozvodu, ale jo, nějak se z toho dostat musí. A až si tohle všechno, no, dobrý, dosažena 5. úroveň dovednosti vaření, boný, to je docela chytlavý song zrovna, to se mi líbí. A až si tohle teda doposlechne, tak se s ním vydáme do města na jedno randíčko naslepo. No, jo, jako na co čekat? Na co jako budeme čekat? Za prvý chceme vidět město. Chceme vidět město. No a za druhý samozřejmě jsme zvědaví na to rande naslepo, co si jako budeme povídat. Tak, tady potom upíří energie, hele, to bude v pohodě, jak dlouho, že to máš dělat? Nevím, tak jako hudba dobrá, ale zrychlíme to, ne? Oh, tak to byla hrozná neskutečná rychlost. Už to má splněný. Tak jo, Stefí, dobrá práce, dobrý, už to vymni, už to nemusíš dělat, už to nemusíš poslouchat. Já vím, že chceš, ale nemusíš. A teď si pustíme Amora, otevřem a jdeme na rande naslepo. Nevím, jak to funguje, jestli nám to řekne, tam půjdeme až za týden, tak se budu zlobit. Rande naslepo, cíle odměny, hustý hlavní cíl. Plňte v průběhu rande naslepo cíle, které vycházejí z vybraných aktivit. Simík hostitel je může plnit na místě konání vašeho výběru. Odměny za výzvu, odměna za zlatou úroveň obsahuje nový předmět. Že pořád chodíte na schůzky s nevhodnými simíky, možná je na čase přenechat výběr někomu jinému. Vyrazte na rande naslepo, které vám domluví seznamovací aplikace u Amora. Tak to jo. To se mi fakt líbí. Hostitel, počkej, zahájit událost. Vybrané aktivity. Je potřeba vybrat aspoň 3, tak co tam budeme dělat? Sněhovat. Sledovat hvězdy nebo mraky. Kolik je hodin? 6. A když je tam sluníčko, jak to znamená, že je 6 jako od ráno? Že bychom přepadli ráno? Ne, to se mi nějak nezdá. No milovat se na prvním rande nebudem, to sorry, jako to může být v jakýkoliv chce depresi, ale to teda ne. Jídlo, jasně. Jo, začínám zlehka, ne, tak co by jako, hele, schválně, napište mi do komentářů, co všechno byste jako chtěli dělat tady z těchto těch darebačin z dostupných aktivit. Bruslení, hraní si ve sněhu, hele, tak to asi teď úplně nebude, neplecha zvířata, je, zpěv, ale tak chtělo by to nějakou výzvu, jako jídlo, jasně, takže půjdeme někam se najíst. Fyzická intimita. Hele, tak zkusíme to dotáhnout na obětí, jo? To si myslím, že bychom mohli. Společensko-přátelské chování, to je jako v pohodě. Veselý chování taky. Romantický chování taky. Myslíš, že bude trvat to rande tak dlouho, abychom mohli sledovat hvězdy? Tanec, já zkusím tanec, jo, to tak. Jídlo, fyzická intimita, tanec, tyhle jsem vybrala, tyhle ty 3 body. Ano, počkej, proč mě to nechce, výběr místa, tady vybírám místo. A já bych chtěla v tom novém, a to se jmenuje Jakukaš. Tohle je ono, nebo ne?
Jo, to je ono. Tady ta Suida Anemorada, nebo jak se to čte? Tak, noční klub, posilovna, koktejlový bar, park. Aha, koktejlový bar, jo. Tak jo. No, jsme tady a jak poznáme, kdo je naše dívka? Jsi to ty? Jsi naše holka? Jsi naše nová holka? Nejdu ven s klukem rande. Já moc si nejsem úplně jako vlastně vůbec jistá, jak se stalo, že se mu líbí muži. A jestli jsem to jako nevolila někdy já, nebo jsem to udělala tam samo, nebo proč. Ale právě teď jsme prostě na rande s vlkodlakem a zkusíme to jako akceptovat, co? Akorát on se v nás nemá vůbec a je to Christopher Volkov, dáme tomu ale šanci jako přátelský představení. Jako co no? A měli bychom se teda přestat bavit s ostatníma. Fakt nemá ještě někdo jiný napsaný nad hlavou rande. Fakt to není chyba. Zrovna vlkouš, ty vogo. Co chlap? Ale vlkodla, který za chvíli vybouchne. No tak jo. Susul. Ahoj. Je to tvrdák. Zkusíme vtipek o vousech. Nedávej tak najevo, že nemáš rád vlkodlaky. Já vím, že tě jejich kousnutí může zabít, ale snaž se. Zkus si tu klidnit. Jo. No jo, Krimbole Kríč, to je, jo, si myslím taky. Že by to nakonec trošku jako šlo. Jo, co dál tam máme? Poděl se o rybářské typy, toho bude hodně zajímat. Rozradostný mu den, přesně. Tak co bys vlkodlačí smečka požádat o... Ne, to ne. Nějaký přátelský věci, prostě ho vyklidni. Kariéra poradce pro lásku, my můžeme sdílet myšlenky ohledně lásky. Se bojím, že ho rozhoříme, ale já to zkusím. Možná je to jen shoda náhod, ale Simík Stefan se nemůže zbavit pocitu, že ostatní ho neustále odsuzují. Je to kvůli účesu, osobnosti, kamarádům. Ať už je to kvůli čemukoliv, Simík Stefan se bojí, že tímhle to ještě nekončí. A jak to dopadlo mezi nima teďko, on jsem to ani neviděla, zkus mu polichotit. Damon vyráží do práce, tam je nějaký hlasování, jo dobře, tak já myslím, že jsme úplně v pytli teď. Ale úplně. Znova ho zkusíme teda uklidnit. A pojď ho pozvat na to jídlo, jako jo. Mají tady jídlo, než Maria. Něco sníst a jdu do koktejlového baru, vážně, to jsem udělala. Prostřít stůl, pojď prostřít obyčejné, nebo dobře, na večírek, na chově červené, to je krásný. Tak jo, tak prostřem, pozvem tam Volkova a uvidíme, jak se to vyvine. No, prostře pro dva, myslíš? Jo, prostřel a teď uklízí. Aha. Objednat jídlo, já mám prostře pro všechny. Ryba s hranolkami, jasně. No prostě klidně v celý restauraci, jako proč ne, když máš na to čas. Hele, týpek už jí a teď bude míst i my a bude to úplně... Jo, ono už se to... ono už se to odkliklo, jakože jo, jakože už, protože je Volkov, to jsem nestihla, máme tam nový, to není tak jednoduchý doprčit, máme tam zcela nový úkoly, cvičit na kytaru, já bych chtěla jako tančit teda jo, ale moc tady tu možnost nevidím, jo, tady je, pardon, zapnout a dáme, co se může líbit tamhle tomu vlkoušovi, zkusíme alternativní, pojď mi, neotravuj toho vlka na záchodě, to bude průšvih. Tak tohle bylo hodně divný. Ať už to bylo cokoliv. Tak, hudba jde, hele, pojď a tancovat. Tancuj, tancuj. Tohle se asi nepočítá jako tancování. Ne, dobrý je to, je to v pohodě. Hele, něco sníst, tak musíš znova jíst. Tak jo, tak dík moc. Objednat jídlo, housky. Miska oliv. Co ten pes tam? To je... Chápete, že tohle rande? Rande? Stefanovo? Co sakra? Jak se vám tohle povedlo? Ale tak, přestaň tančit. Co chceš tady s tím týpkem povídat si? No, na to taky zapomeň, na to tím čas. No, pak můžeš mluvit o té fyzické intimitě. To nám to zase pohřbí, ale co naděláš, máme to udělat. Takže Stefan je na tohle příliš smutný. My o tom nemůžeme ani mluvit. Aha, no, ale můžeme mluvit o jídle. No jistě, pojď. A ty, už mě z toho bolí hlava. Volkové, mohl by se trošku stlumit. Zájmy, mluvit o jídle by mohlo být takový jako zajímavý. Fuj, on se, proč on blinká? Jo, aha, on asi, ježišmarja, vždyť on je upír. No. Tady je mluvit o nezávazné intimitě. Já nevím, jestli to je to sam. A fakt jako proběhne celý to rande na tom záchodě, jo. To se mi moc nelíbí teda. Simík Damon si zpřístupnil životní styl blízkého přátelství.
Mimochodem, akce při randění. Požádat o prodloužení rande, dobře. Já bych chtěla spíš nejdřív se zeptat na to jídlo. Veselé, pošetilé chování asi tady neprojde, já myslím, že na toho nedostaneme. Ale ta intimita proběhla. Nezávazná konverzace. Mluvit o jídle. To už nám dochází čas, já zkusím to rande teda honem prodloužit. Někde to tady bylo, nevím, jestli to stihnu. Akce při rande, požádat o prodloužení rande. Nevím, jestli to stihne vůbec. A on to neudělal? Ještě jednou to zkus. Aha, on nechce. Oho, on tak nestihneš, že jsme mluvit o tom jídle, aby si tamhle dosáhl 10 z 10. Tak nezávazná konverzace, mluv o čem chceš. Já to nestihnu najít. Tak to bylo rande. Bylo to rande, že ano. Váš Simík teď v inventáři domácnosti najde drobný dárek jako cenu útěchy. Do inventáře domácnosti Simíka se dostanete přes režim stavby. Následně stačí, no jo, já vím. Dostal se stavu svíček, sekvence lásky. Navíc jsme získali špatnou reputaci. Tak dík. A Christopher a Stefan se nemají rádi. Pecka! To jsi tomu dal, teda, kámo. To jsi tomu dal. A ty chceš teď konc radit v ostatním? No to nevím jak teda. Jak to, že mám blbou reputaci? Teda má. Jak se to jako stalo? No, Steffi, kouknem, co máš další za úkol. Tedy, že do práce je za 3 dny, to je nadlouho. To je fakt nadlouho, Steffi, tak my tě teď necháme trochu vyklidnit. Myslím si, že na jeden den si toho prožil až moc. Ale mrknem se za Caroline, která je sice taky smutná, ale my jsme ještě neviděli oblečení pro holky, takže to omrknem. Smutná kouká na telku. Tak hele, Caroline, i ty se musíš sebrat. Prostě to tak je. Takže, převléc Minku, dáme tě trochu dokupy. A pomalu by ses mohla taky začít připravovat na nějaký to rande. Neboj, všechno je to v pohodě. Nejlepší kámoška na světě, to je v pořádku, to se mi líbí. Ježíš, hele, to jsem ještě neviděla. Ale to ti teď dát nechci. Teď se chci podívat na nové věci v tomhle balíčku. Aha, ty můžeš být taky broskvička, výborně. OK. Ja, to je krása, tak ty jsi hustá hasička, ale jako fakt, ty vogo, tak to je ukrutný. OK, to je trochu moc. Jo, zase tenhle ten vodní pes, to jsou hezký šaty. Je, volný záda ještě to má. Tak co tam ještě je? Tohle to zase. Au, moje oči, taky vás to bolí. Jasně, taky jednoduchý šatičky. Tyhle jsou sladěušký. A tady takový nahatý. Ježiši. Ja. Dobře. Ještě se můžeme kouknout na komplety. Tady celkový outfity. Ty byly u mužů takový jako hodně vyklidněný. Tady to není tolik. Aha, a to, počkej, a tohleto, jo, tady jsou teda jenom 2 komplety, tohleto už není z tohohle dodatku, tak jo, ale tohleto se mi moc líbí, jenom ti to dám třeba růžový, neměla to samý teď na sobě? Asi ne, protože je to nový, ale je to jako její styl podle mě, nechám jí to růžový a teď potřebuju vidět ten make-up, pojď ukaž, řasy, hele, a nevypadá teď daleko víc jako Caroline, tyhle. Yes, to je hustý. A ještě můžeš mi jakože hnědý. Ale za mě dobrý. Upravili jsme řasy, tady se ještě chci podívat, jestli není něco nového ve špercích. A v botech. Jo. Aha. Koukni, může být tajemná. To někdy použijem. Až se víš s Klausem, tak by to mohla asi vzít na sebe. Jo. Přesně něco takového na krku ti chybělo, tak třeba tohle ti necháme. Ještě mě zajímají ty boty. Ale fakt tady jsou nový boty. Takovýhle krásný tenisky. Jasně. To jsou krásné podpatky. Jo. Dobře, jedny příšerný, bytelný, kozačky. Fajn, fajn. Tak my bychom ti mohli dát k tomu takovýhle růžový střevíčky, nebo spíš bílý, tak. Je, to si kočičina. A počkej, jak je rozdíl mezi teda těma dle, když tyhle dám bílý, tak jsou úplně stejný. Dobře, tak to je skvělý. Abych nezapomněla, tak jsem vám taky chtěla připomenout, že v dalším videu pro vás chystám soutěž o tento dodatek, takže určitě na to nezapomeňte, podívejte se na video a zapojte se do soutěže. Kde jí máme, kočandu? Aha, já myslela, že se třeba převlíkneš. Vy jste fakt teda darbáci, tak teď se převlíkni, prosím, ať si tě prohlídnem. Bude ještě chvíli smutná, ale sluší to. Rozhodně jí to sluší. Ještě 2 dny rozvod. Ježiš, ty si vážně uvažovala, že půjdeš do rakve místo, do postele? Já si myslím, že by bylo dobrý to přeskočit. Je konečně tady krásná, boní, úplně v pořádku. Jo, trsající, nezelená. Tak to má být. No,
A i na její příběh rozhodně dojde. No jo, vlastně je tady někde ve městě postava, o který jsem vám pořád ještě neřekla. Jo. V každém případě děkuju za vaši pozornost. Nezapomeňte mě prosím podpořit lajkem, sdílením a přidejte se ke mně na Instagramu. A já se s vámi těším na viděnou u dalšího videa. Mějte se nádherně. Ahoj!